do základní umělecké školy Vladislav Koch. A jestli jsem to dobře počítal, tak se koná po páté, že už se vlastně dá říct, že to je tradice a že už to Vladi navždycky takhle zůstane a bude. Tak, letošního ročníku se účastní celkem 5 pěveckých sborů a je to celkem 100 soutěžících zpěváků, což si myslím, že na Karlovarský kraj není vůbec špatné. Příští rok určitě bude dvojnásobek, když se každý rok. Uvidíme, jestli se to vyplní, jestli to tak. Já bych vám rád řekl, že letošní ročník opět podpořilo finančně Ministerstvo kultury České republiky, dále Národní institut pro kulturu Artama Praha a také město Opět, což jsme moc rádi, že i město Opět z rozpočtu svých dotací podporuje sborovou přehlídku. Představil bych vám také rád porotu, která bude rozhodovat o tom, který sbor postoupí do celostátní přehlídky dětských pěveckých sborů. Takže začnu od dlouholetého sbormistra Stachova, kterým je pan magistr Josef Javanec. Každé porotě musí také být zástupce už zmiňovaného Národního institutu pro kulturu Artama Praha, tak tím je pro ten letošní ročník Vladi pan Jan Werner. A z Prahy společně s ním přijela ještě sbormistryně pěveckého sboru Květy Žákové, paní Anna Míchličková. Tak a můžeme se rovnou pustit do soutěžení, jak jsem říkal, tak bude 5 pěveckých sborů. První pěvecký sbor vystoupí pod vedením paní kolegyně Alexandry Kováč. Je to sbor Harmonky z Kraslic, ze základní umělecké školy z Kraslic. A vystoupí s následujícím programem. První písnička bude autorem Josef Boháč, Zelená písnička. Druhá bude lidová Mariánko. Třetí autor je Josef Říha, písnička s názvem Zeměkoule. Čtvrtou autorkou je Jana Šulistová, písnička Lesy Bíla. A pátým autorem Pavel Jurkovič a písnička Svým městům. Tak já doufám, že se vám bude to vždycky zhodnout.
se vám představí pěvecký sbor základní umělecké školy v Sokolově, Kolibříci, který vede sbormistrně paní Zuzana Kolářová a zaspívají následující písně. První píseň v úpravě Zuzany Kolářové, jejíž autorkou je Josefína Hubená, píseň Nikdo nic. Dále lidová píseň Neviděli jste tu mé panenky. Dalším autorem je Jaroslav Herden, píseň Vstávej. Dále Lenka Pospíšilová, píseň Bílá. Jolana Sajdlová, píseň Vrba. A své vystoupení zakončí písní od Lenky Pospíšilové s názvem Lelkovací. Pěvecký sbor základní umělecké školy ze Sokolova, Kolibříci pod vedením Zuzany Kolářové.
svátky, jsou to zpátky, jednou do roka. Jarní svátky, jsou to zpátky, jednou do roka. Vrbo naše milá, v tobě spala sila, už se budí, už nezbudí, ledu pozbyla. Už se budí, už nezbudí, ledu pozbyla. Proběhlají blásky, roky nám oblásky, ty můj světe, jaro kvete, žije z lásky. Ty můj světe, jaro kvete, žije z lásky. Mám jeden sen, mám jedno přání. Naučit se lelkování. Chytat lelky na prut, anebo do sítě. Chytat lelky v noci, když snad nevidí tě. Učitelky, lenky, učitelky, lenky. Kanzona ze základní umělecké školy z Mariánských Lázní pod vedením pana sprovista Recena. Zaspívají následující repertoár, první píseň Carse sur l'Océan od Bruna Kováce, dále lidová písnička v úpravě pana Recena Šilotý. Dalším autorem je Jan Zvyčar a píseň Hrajte si a dále lidová písnička Na tom Pošeleckém mostku. Pěvecký sbor Kanzona ze základní umělecké školy z Mariánských Lázní.
Turnable
lásce konec. Oj, voda ti vyteče, chlapec si uteče, bude lásce konec. Pia pa pa pam, pia pa pa pam, pia pa pa lupi, pia pa pa pam, pia pa pa pam, pia pa pa pam, pia pa pam. Mezi horama a skalama, pozlotama milá baba, uletěl, nepřiletěl, zůstala tam sama. A ove uletěl, nepřiletěl, zůstala tam sama. Nejsou všechny holky stejný, některá má oči černý, některá má oči, některá má oči, některá má černý. Oj, některá má oči, některá má oči, některá má černý. Pia pa pa pam, pia pa pa pam, pia pa pa lupi, pia pa pa pam, pia pa pa pam, pia pa pa pam, pia pa pam. Sbor kanzona ze základní umělecké školy Mariánské Lázně pod vedením pana sbormistra Olympu Zecena. A jako další vystoupí pěvecký sbor Zvonek ze základní umělecké školy ze Sokolova pod vedením sbormistryně paní Andreje Blaché. Zaspívá následující repertoár. První píseň autorem je Miroslav Reichl, píseň s názvem A čokoho do toho. Dále Anderson Benny, píseň s názvem Hany Hany. Třetí v pořadí lidová píseň Za našimi bubnama a čtvrtá píseň autor Cano José Maria a píseň s názvem Hill de la Luna. Pěvecký sbor základní umělecké školy Sokolov Zvonek pod vedením Andreje Blaché.
Dámy a pánové, svůj pěvecký sbor základní umělecké školy sociologie Slonek pod vedením ministryně Andreje Blaché a letošní ročník krajské přehlídky pěveckých sborů bylo taky uzavře pěvecký sbor Papavely, základní umělecké školy Vodky pod vedením ministryně paní Kateřiny Čvářové, zaspívají následníci Petršová, lidový preživec soubor lidových písní, jihočeskou lidovou píseň Ten sudolský rybník, třetí píseň v pořadí z úpravy Kateřiny Bečvářové, jinak je autorem Coldplay a Police z písní Yellows, Every Break Take a své vystoupení dokončí písní The Land Sleeps Tonight. Pěvecký sbor Papavely je základní umělecká škola ministryně Kateřina Bečvářová.
Look at the stars, look how they shine for you, and all the things you do. You're all yellow. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do, every breath you take. Your skin, oh yeah, your skin and bones turning into something beautiful. And you know I love you so. You know I love watching you. Look at the stars, look I'll be watching you. Look at the stars, look I'll be watching you. Look at the stars, look I'll be watching. Look at the stars, look how they shine. Into the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight.
mít rozhodně jednoduché rozhodování. A nás teď bude čekat společný workshop pod vedením pana Jana Pernera ve velkém sále Vorany, který by měl být zhruba 25 až 30 minut. A poté proběhne krátká porada poroty, následuje vyhlášení výsledků a po vyhlášení výsledků letošního ročníku krajské zborové přehlídky ještě rozborový seminář členů poroty a jednotlivých pedagogů. Já bych chtěl moc poděkovat především všem zpěvákům a zpěvačkám. Jednak, že i v téhleté uspěchané době, kdy je konkurence veliká a každý má doma tablet, počítač, iPad, mobil a já nevím co všechno, chodí do sborů a zpívají, protože si myslím, že to pro rozvoj kreativitu jejich je velice prospěšné a důležité. Zpívali jste všichni úplně skvěle, já jsem byl překvapený tím repertoárem, že prostě když se chce, tak to funguje a že chodíte do základních uměleckých škol je moc dobře. A samozřejmě také poděkování patří všem pedagogům, všem sbormistrům i sbormistrním, protože se vám věnují možná i nad rámec svojí pracovní doby, většinou to tak bývá, a zkrátka chtějí, abyste taky v rámci základních uměleckých škol prožili něco pěkného a něco smysluplného. Takže poděkování i členům sboru, ale i pedagogům a také korepetitorům, protože ono dneska kvalitně a dobře doprovodit pěvecký sbor je taky poříž. Tak já doufám, že se vám vaše vystoupení líbily a poprosím tedy všechny sbory, aby se přesunuli do velkého sálu, kde proběhne zmiňovaný workshop. Děkujeme za pozornost a